Adalbert Stifter, Čech Hornoplánský. Tak je zapsán na benediktínském gymnáziu v Kremsminstru. Spisovatel, básník Šumavy, pedagog a malíř krajinář. Narodil jsem se v malém šumavském městečku Horní Planá, ležícím nad srdcem Vltavy. Tam jsem prožil své šťastné dětství. Otec Johan pocházel ze starobylého rodu tkalců a obchodoval selnem a plátnem. Matka Magdaléna, rozená Fripesova, jejíž předkové tam bývali řezníky, měla na starosti domácnost a nás děti. Pokřtěn jsem byl v kostele svaté Markéty, který mne provázel po celé dětství a při svých pozdějších návštěvách jsem se rád do něho vracel. Panu faráři jsem ministroval a pod vedením regenschoryho a učitele Josefa Jeného jsem zpíval ve sboru na kruchtě. Pan učitel byl hodný, ale i hodně přísný. A to, že jsem vyšel z hornoplánské školy jako premiant, mi otevřelo cestu k dalšímu vzdělání. A za to vděčím jemu. 7 generací Štiftrů se zabývalo pěstováním lnu a jeho zpracováním. V zimě se v mnoha chalupách tkalo a v létě se bílilo u potoka nebo dole na březích klidného toku Vltavy. Otec obchodoval se lnem a jezdil po celém kraji až do Horních Rakous. Měli jsme i malé hospodářství, o to pečovala maminka, mé nedozírné moře lásky. Ale nás děti uměla i řádně zaměstnat. Byl jsem prý čiperné a zvídavé dítě. Trápil jsem lidi, především otce a matku, otázkami o podstatě věcí, které nás obklopují. Nevynechal jsem ani babičku a dědečka. Vyprávění starých pohádek, bájí, pověstí a zpěv starých šumavských písní babičky Fripesové mě vždy uchvátilo, že jsem ani nedutal. Dědeček Franz Fripes mě brával na své vycházky po okolí. Bylo toho mnoho, co jsem potřeboval vědět, co je to za květinku, za brouka, motýla, podivný kámen, strom. Dědeček mi na vše dával odpověď a nabádal mě, abych si vše ukládal do své hlavinky. Dodnes lituji, že jsem si v té svojí hlavince přeci jenom všechno neuložil. Klidné a krásné dětství malého Bertla však v roce 1817 přerušila tragická smrt otce, který při jedné ze svých obchodních cest zahynul pod převráceným, plně naloženým vozem. Malý Bertl se s otcovou smrtí nemohl smířit a měl pocit, že ho musí v hospodářství zastoupit. Na studium neměl ani pomyšlení. To se však nelíbilo dědečkovi Fripesovi, který se rozhodl, že studia malého Bertla bude financovat. Obrátil se na svého příbuzného kaplana ve Fichtwangu, který dal chlapci doporučení na pátera Placida Hala, pedagoga benediktínského klášterního gymnázia v Kremsminstru. Ten Bertla přeskoušel ze všeobecných vědomostí a uvědomil si i jeho nadání. Po přijímací zkoušce byl Bertl přijat na studium. Páter Hal byl po celou dobu studia jeho rádcem a otcovským přítelem. Od samého počátku byl Adalbert velmi ctižádostivý student. Už po půl roce se stal mezi ostatními primusem a v roce 1826 absolvoval s velmi dobrým prospěchem. Povšimněte si i jeho vysvědčení. Po levé straně jsou jména profesorů a po pravé známky, které od nich dostal. Obvyklé označení Adalberta Štiftra zní šumavský spisovatel. Ovšem, co to přesně znamená? Svět Adalberta Štiftra začíná na Šumavě, protože tam se narodil, ale velkou většinu života prožil v Rakousku. A když se podíváme, kde se přesně narodil, Horní Planá byla místem, které bylo osídleno německojazyčným obyvatelstvem. A ten duchovní svět Adalberta Štiftra je především svět německé kultury, německých spisovatelů, německé šlechty a podobně. Takže on se vnímal jako Čech, ale v tom zemském smyslu, jako Böhme, jako ten zemský patriot.
Dá se říci, že po staletí žili v těchto oblastech Češi a Němci ve vzájemné pospolitosti a shodě. Na Šumavě byly vždycky drsné životní podmínky, které nutně museli lidi spíš stmelovat, než je rozdělovat. Život v německy hovořících oblastech byl stejně pestrý jako v českých. Slavili se církevní svátky, křtiny, drželi se masopusty, svátky Božího těla, hrály se oblíbené pašijové hry a veselilo se při svatbách. Slavili se i příležitostné události, jako například svěcení zvonů v Horní Plané. V uměleckém i v osobním životě se u Adalberta Štiftera projevila jedna jeho typická vlastnost, a to byla nerozhodnost. Štifter se jako mladý student zamiloval do Františky Greiplové, dcery bohatého obchodníka z nedalekého Frimburku, a pro tuto rodinu byl Adalbert Štifter nescela vítaným ženichem. Proto bylo manželství odepřeno. Dá se říci, že z trucu se nedlouho na to Adalbert Štifter oženil s chudou vídeňskou modistkou Amálii Mohauptovou, se kterou prožil nekonfliktní manželství, ale že by toto manželství, které navíc nemělo děti, bylo šťastné, se určitě říci nedá. V literárním díle se princip nenaplněné lásky objevuje u Štiftera velice často. Můžeme předpokládat, že Bertl se s Fanny, která byla o 3 roky mladší, mohl znát už od školních let, protože s jejím bratrem chodil do školy. K bližšímu seznámení došlo ale až během prázdninových pobytů, které trávil v Horní Plané. Tam při jednom setkání s přáteli objevil malou Fanny už jako slečnu Františku. Jejich vzájemná náklonnost se táhla bez rozhodnutí po několik let, ale láska vyvrcholila až v roce 1829. Jak už bylo řečeno, do jejich vztahu zasáhli rodiče Fanny, ale i samotný student Adalbert měl na svém postavení nemalou zásluhu. Místo, aby řádně studoval a navštěvoval práva s vyhlídkou dobrého místa ve státních službách, přitahovali ho humanitní obory a především malířství. Rušný a neklidný život Vídně jej doslova pohltil. Zavrhl studium a začal v sobě pozvolna rozvíjet vědomí nové role. Adalbert se cítil umělcem a svoji nejbližší budoucnost viděl v malířství. V té době už rovněž začal psát. Navíc si zkomplikoval svůj vztah s Fanny známostí s Amálií Mohauptovou. Po návštěvě v Horní Plané v roce 1835 učinil poslední pokus o zblížení. Poté, co jsi mi řekla, že z toho ode mne neočekávala, je ve mně taková palčivá bolest, že nepociťuji nic jiného, než touhu, abych na tvém nevinném a čistém srdci mohl toto břímě vyplakat hořkými slzami. Chorobná ješitnost to byla. Ukázat vašemu domu jsem chtěl, že si umím najít krásnou, bohatou a vznešenou paní. Ach, kdyby se mé srdce brzy po tomto experimentu zlomilo. Ja, ich glaube, dass Štifter sehr viel mitgenommen hat von seiner Kindheit in Böhmen, dass er natürlich auch beeinflusst war von den Denkern seiner Zeit, Bernhard Bolzano, Palacki, František Palacki. Štifter hat, glaube ich, seine Heimat und das Zusammenleben von Tschechen und Deutschen sehr übernational gesehen. Also sein politisches Bekenntnis, wenn man so will, war wahrscheinlich eins für die Habsburger Monarchie, für einen Vielvölkerstaat, für eine Gleichberechtigung der Völker. Im Vitico hat er das ja sehr schön eigentlich zum Ausdruck gebracht, dass es nicht um das Nationale, um das Nationalstaatliche geht, sondern wohl eher um eine eben vornationale oder übernationale Idee eines gemeinsamen Kulturraums. Also das Erschrecken über die Revolution von 1848 hat hier wohl auch noch nachgewirkt, die Angst davor, dass Bestrebungen gewalttätig werden könnten, dass Politik zur Aggression führt, zu einem Auseinander anstelle eines Miteinanders. Zralý Štifter je
autorem, kterého řadíme místně na Šumavu a stylově do toho, čemu říkáme Biedermeier. Biedermeier je taková zvláštní věc. Obvykle, když se řekne Biedermeier, my si pod tím představíme spíš nějaký nábytek, životní styl, nádobí, takové to užité umění. Ale kulturní historie čím dál tím víc vnímá Biedermeier i jako určitou duchovní formaci, jako určitou představu, jak má vlastně vypadat lidský svět a lidský život a jaká jsou pravidla a jak to má být. A Štifter v tomto smyslu je opravdu tím vrcholným představitelem rakouského, nebo chceme-li česko-rakouského Biedermeieru. A co to vlastně znamená? Nejde o to, co znamená to slovo, protože to je úplně náhodné, to je vzato z nějakých dobových vlastně karikatur a úplně zapomenutých textů. Ale Biedermeier, jakoby ten věčný Biedermeier, to poselství, které z toho plyne, to je poselství o neměnném řádu. O tom, že vlastně dobře už bylo, respektive dobře jest, že svět je dobře zařízen a že lidé vlastně se nemusí snažit o nějakou velkou proměnu. Revoluce je vlastně v Biedermeieru docela bychom řekli sprosté slovo. Biedermeierovští autoři mají pocit, že v tom světě je dobře, jenom lidé nejsou úplně dokonalí a měli by se snažit být dokonalí. Takže Štiftrovi hrdinové, pokud prožívají nějaká dramata, tak jsou to většinou dramata hledání svého údělu. A většinou ty prózy dojdou nějakého smíření, to znamená, že ti hrdinové poznají, co je jejich úděl, nastoupí tu dráhu, kterou mají jít, která je ta jejich určená dráha a jsou šťastní. Po prvních pokusech se objevila v dubnu 1840 ve Wiener Zeitschrift jeho první větší povídka na pokračování – Kondor. A ještě téhož roku Polní květiny. Městští čtenáři dokázali ocenit venkovský obsah a vykreslení přírody. To byl také důvod jeho rychlého literárního vzestupu. Štifter byl zpočátku velmi plodným spisovatelem. Mezi léty 1840 až 1850 převzali různé literární časopisy a almanachy 24 povídek, z nichž pak byla velká většina zahrnuta do takzvaných studií, které vyšly v šesti svazcích. Velká většina života, jak jsem říkal, probíhá vlastně ve dvou velkých rakouských městech, to znamená ve Vídni a v Linci. A když říkáme, že většina díla je spojena tematicky se Šumavou, ono i to je trošičku složitější, protože právě ta raná část naopak se odehrává na všech možných jiných místech než na Šumavě. Jakoby ten mladý autor naopak toužil někam jinam psát o něčem jiném, o jiných krajích. Takže některé texty se odehrávají v Maďarské pustě, jiné se odehrávají v pouštích a podobně. A teprve v tom zralém věku jakoby se vracel zpátky na tu Šumavu a tam teprve se ta konkrétní místa, ty konkrétní lokality stávají dějišti Štiftrových próz. V roce 1842 vyšla jeho nejoblíbenější novela Hvozd, jejíž děj se odehrává v období 30leté války v krajině mezi Vítkovým Hrádkem a Třístoličníkem. Mistrně v ní popsal krásu své milované Šumavy a podařilo se mu vystihnout charaktery jejich obyvatel, jejich těžký život a tragické osudy nenaplněných lásek hlavních hrdinek. Díky tomuto dílu začal být Adalbert Štifter nazýván básníkem Šumavy. Za času Adalberta Štiftra lesy byly vlastně především pralesovitého charakteru, kam
lidi nepřišli a nemohli se tam dostat. A existovala spousta pověstí, proč tam taky lépe nechodit. Ať už to bylo skutečně kvůli zvířatům, protože ještě tu byli vlci, medvědi, rysy a další šelmy, ale také hlavně tam nevedly žádné cesty. Přes celé pohoří, jestli procházelo několik průseků, a to byly obchodní trasy, které tady byly déle. Dneska Šumava vypadá úplně jinak a my bereme, že je velmi civilizovaná. Na druhou stranu Šumava patří k místům, nejrozsáhlejším oblastem, které mají divokou přírodu v celé střední Evropě. Tak přesto by asi Štifter nepoznal, protože na mnoho míst vedou cesty, stezky, značené trasy a vy můžete vlastně putovat po celé Šumavě a navštívit i místa, kudy kráčel Štifter, ale kam se možná podíval jednou za život. Jsem tu již po několikáté a pokouším se tu slať a také přilehlý barevný les a protější pastviny na kopcích a za nimi se rozkládající jednobarevný les a za ním tyčící se modré hory a třpitící se šedivými světýlky namalovat. Teď to všechno maluji zase, protože jsem dřívější výtvory spálil. Ale není toho zde k malování mnoho, protože nějaký neřesně bohatý člověk koupil zámek Firnberg a dává navážet do slatě tolik kamení a země a od ní prokopávat tolik příkopů, že se slať zmenšuje. Nakonec sklidil na rašeliništi trochu trávy a velmi ubohého ovsa. Malovat ale musím, protože ten boháč určitě slať úplně zničí a pak tu nebude k malování už docela nic. Štiftrovi hrdinové obvykle po Šumavě chodí, ale chodí pomalu. Zatímco Klostermanovi hrdinové většinou někam běží, protože mají naspěch, tak Štiftrovi hrdinové většinou mají čas a tak se tak procházejí a kochají se těmi výhledy. V tomto smyslu Štiftr může být chápán jako patron jisté podoby šumavského turismu. Ale já raději než ten termín turismus mám termín poutnictví. Turismus to je to, když opravdu rychle se potřebujete někam dostat a zvládnout a vyfotit si to tam všechno. Myslím, že poutnictví spočívá spíše v té pomalé chůzi a v tom hledění a v jakémsi melancholickém splývání s krajinou. Protože člověk se dívá do krajiny, ale vlastně hledí skrze ní do jakéhosi duchovního světa, který je skryt tam za. To je ten štiftrovský pohled. Jeho první známý obraz z roku 1829 je Frimburg se zříceninou Vítkova hrádku. Do pravé části obrazu namaloval 24-letý Adalbert výstavní dům své milované Fany. Z počátku 30. let pochází malba Zřícenina Vítkova hrádku, rodný dům a horní planá. Vystavoval na akcích Rakouské císařské akademie, což mu umožnilo prodej obrazu. Jeho vývoj jako malíře krajináře je možno rozdělit na dvě období, vídeňské a linecké. Obrazy vídeňského období až po rok 1848 měli společné znaky biedermajerovského realismu s občasnými projevy subjektivních, raně impresionistických nálad. Jeho tvorba v takzvaném lineckém období se však už přiklání k tendenci myšlenkové typizace a zobecňujících symbolů při zachování věrnosti detailu a zejména alegorizovanou symbolikou. Samotné názvy děl poukazují na jeho reálný idealismus, pohyb, jasnost, zřícenina řeckého templu, minulost, římské zříceniny. Preciznost, s níž maloval, se obráží i v jeho literárním díle. Na revoluční rok 1848 reagoval Štifter slovy. Když jsem viděl, kam revoluce spěje, zmocnila se mne ta nejhlubší a nejtemnější sklíčenost nad lidstvím. Když nerozum, dutý entuziasmus, špatnost a prázdnota, posléze i zločin, se roztahovali všude a zmocnili se světa. Poslední fáze Štiftrova života se odehrává již po roce 1848. To znamená
po té velké potopě, po té, co ten svět Biedermajerů se vlastně zřítil, protože se ukázalo, že ku podivu většina lidí nebo velké množství lidí není tak docela spokojeno, touží po revolucích, a přestože ty revoluce roku 48 zklamaly, to znamená jak ta rakouská, tak ta česká, tak ta maďarská, vlastně nic se nepovedlo, ten řád byl formálně znovu obnoven, ale ve skutečnosti vnitru už obnoven nebyl. Bylo jasné, že ty revoluce byly jenom pozastaveny, ale že svět půjde někam dál dopředu, kam Štiftr už neviděl, vidět nechtěl, a on už se o ty nové věci vlastně nezajímá. On jakoby uzavírá svůj svět a píše svoje dvě velká finální díla, kterými se snaží dát pečeť tomu svému Biedermajerovskému pohledu na svět. A to je Pozdní léto a Vidiko. Pozdní léto, to znamená ideál výchovného románu, toho Bildungsrománu, ve kterém téměř není žádný konflikt, ve kterém hrdina prostě dozrává k tomu poznání a k té poslušnosti a k tomu řádu. A Vitiko, což je román o českém středověku, ve kterém Češi a Němci v Čechách žijí v harmonii. A to je druhé Štiftrovo poselství na závěr, protože čím dál více od roku 1848 vlastně rostlo to napětí česko-německé, a Štiftr byl člověkem opravdu vnímajícím věci spíše v tom zemském duchu, nikoli v tom nacionálním, jazykovém, a ten rozkol mezi Čechy a Němci se mu vůbec nezamlouval. To znamená, Vitiko je Štiftrovo poselství, prosím vás, podstatné je, abychom společně budovali tu zemi. Na tom jazyku tolik nezáleží. V roce 1850 byl Štiftr pověřen nově zřízenou funkcí zemského školního inspektora pro venkovské typy škol v Horním Rakousku. A o 3 roky později byl jmenován zemským konzervátorem, tedy správcem památek. Při této práci jej provázela myšlenka spojit smysluplně práci úředníka a umělce. Přes všechny problémy, které mu stavěla do cesty úřednická byrokracie, dokázal nově zřízené instituce památkové péče využít. Nadšeného podporovatele našel v zemském místodržícím. Jejich společnou iniciativou bylo v roce 1852 započato s restaurováním hlavního křídlového oltáře farního kostela v Käfermarktu. Jeho zásluhou se pak podařilo restaurovat i jiné cenné oltáře v Pesenbachu, Waldburgu, Oberauenetu u Freistadtu. Ve své studii o vyřezávaném oltáři o tom Štiftr píše: Docházejí-li národy prostřednictvím samotného umění k vyššímu pozemskému vzdělání, tak nám musí být takovýto umělecký symbol naší minulosti svatý. Prostota a klid figur jsou společné německému, středověkému i starořeckému umění. Též ale i tajemství velikosti tkvící v této prostotě a klidu. V románu Pozdní léto tuto myšlenku dále rozvádí jedna z ústředních postav, von Rizach, když provází své hosty kostelem v Kerbergu, rozumějme Käfermarktu. Dřívější doby se jistě vyznačovaly nejen větším uměleckým smyslem než dnešní, nýbrž že i v nejnižších vrstvách lidu bylo mnohem obecnější pochopení pro umění. Jak jinak by se taková umělecká díla dostala do zapadlých míst jako zde? Nebo ještě mnohem menších pohorských kostelíčků a kapliček, které stávají na dobro osaměle, kde si na kopci nebo vyčnívají svými zdmi z některé zalesněné hory? Jak jinak by se tyto památky starých dob honosily takovou uměleckou úrovní? Historický román Vítek líčí vzestup rodu Vítkovců, předků pánů z Rožmberka, ve 12. století. S jedinečným zájmem o české dějiny a s velkým respektem ke slovansko-české kultuře rozvíjí Štiftr ve svém epickém díle představu evropské mezistátní pospolitosti, která je protiváhou k politické realitě 19. století.
Již v době svého dětství jsem se setkával se stopami tohoto rodu, který obýval jih Čech a ve vzpomínkách a vyprávění lidu zůstával živoucí. Proto jsem chtěl v díle vykreslit hlubší a bohatší život, než by se v historickém románu obyčejně jevil. Jestli se kniha povede, bude to Čechy určitě těšit, neboť mají jedny z největších a nejpozoruhodnějších evropských dějin. Also besonders schön finde ich die Widmung seines Witiko an die Landsleute. Also diese Idee, dass man gemeinsam ein Land bewohnt, belebt, dass man miteinander lebt, dass man einander Landsleute ist und nicht die Welt aufgeteilt ist durch Sprachgrenzen. Wiewohl man sagen muss, Stifter konnte wohl kaum Tschechisch. Also die Anregung Bolzanos, dass jeder des anderen Sprache lerne, das ist ihm wohl nicht geglückt. Ich weiß auch nicht, ob er es versucht hat. Velké osobnosti bývají většinou glorifikovány a představovány jako osoby bez obyčejných lidských chyb. I Adalbert Stifter trpěl několika obyčejnými lidskými chybami. Tou nejznámější asi byl nadměrný sklon k jídlu. Adalbert Stifter si zřejmě tímto přivodil i těžké zdravotní problémy, protože po 50. začal trpět chronickým jaterním onemocněním. Nebylo to z nadměrného pití, ale z nadměrného jídla. Z jeho korespondence víme, kolik byl schopen v rámci jedné večeře skonzumovat. Například jeho normou byl tucet potočních pstruhů a podobně. Aby své zdravotní problémy zažehnal, absolvoval Stifter několik ozdravných pobytů ve známých lázních, v Mariánských lázních, v Karlových Varech, ale i v rakouském Kirchšláku. Tyto dočasné ozdravné pobyty mu sice částečně ulevily, nicméně ve věku 63 let umírá za velkých bolestí na jaterní cirhózu. Přes všechny kritiky a osobní prohry můžeme konstatovat, že Stifter během svého života dosáhl řady úspěchů a věčně se tak zapsal do literární historie. Napsal nejméně 40 povídek, které vycházely v 6 svazcích studií a ve sbírkách Polní květiny, Pestré kameny, Z bavorského lesa. Samostatně pak vyšla sbírka básní a knihy Z kroniky našeho rodu, romány Pozdní léto, trilogie Vítek a autobiografický fragment Můj život a mnoho časopisických článků, odborných studií a pojednání. Jako projev uznání za svou práci obdržel velkou zlatou medaili za umění a vědu, rytířský řád Františka Josefa I. a rytířský kříž Saskovýmarského řádu Bílého sokola. Tady stojíme před Blešným jezerem, ale teď přeměním do němčtiny, protože česky není moje mateřština, abych to dělal nepříliš chybek. Also, hier stehen wir an der Seewand und diese Seewand sollte 1869 eine Aufschrift erhalten, die Aufschrift von Adalbert Stifter. 2 Meter hohe Buchstaben sollten angebracht werden. Das scheiterte an den technischen Möglichkeiten damals. Für eine solche Höhe konnte man keine Gerüste bauen. Man hat dann einige Jahre überlegt, und man brauchte ja auch die Bewilligung von Fürst Schwarzenberg, dem das ganze Terrain hier gehörte, um dieses Denkmal zu errichten. Und so hat dann schließlich der Baumeister Ritter von Ferstel, ein Wiener, einen Denkmalsentwurf angelegt und angefertigt. Vielleicht hier noch zum Schluss der Hinweis. 1877 im August wurde das Denkmal feierlich enthüllt. Und die Feierlichkeiten fanden zum einen Teil in Oberplan statt, am Tag darauf, an einem Sonntag, hier am Denkmal selbst. Und bis hierhin an den See fuhren also eine ganze Reihe von Kutschen von Oberplan her,
Das war damals ein nicht leichter und auch anstrengender Weg, um dann oben die Festgäste an der Denkmalsenthüllung zu beteiligen. Hier in der Umgebung, irgendwo, wahrscheinlich eher hier auf der linken Seite, haben sie eine Hütte gebaut, die vier Gesellen mit dem Bauleiter, und haben hier unter der Woche gelebt, als sie im Frühjahr, im Mai 1876 bis in den späten Sommer hinein am Denkmal gebaut haben. Das heißt, sie sind jeden Tag mit dem Gerät von hier unten hoch über die Seewand gegangen, 220 Höhenmeter hinauf und wieder herunter. Rozpočet na stavbu památníku byl 1600 zlatých, na sbírkách se vybralo 1047 zlatých, takže chybělo asi 600 zlatých. Kníže Johann Adolf Schwarzenberg sice dal svolení ke stavbě a poskytl pozemek zdarma, ale po jeho smrti mladý pan Josef nechtěl takový zásah do přírody strpět a prohlásil, že na stavbu nedá ani krejcar. Jedním z největších dárců byl svobodný pán Zlanů z Budějovic. Nakonec se mladého pana Schwarzenberga podařilo přesvědčit a tak potvrdil souhlas a dal i potřebné dřevo na stavbu. Takhle, konečně jsme se dorazili. Wir stehen vor dem Denkmal. 14,5 Meter hoch ist es. Und es waren fünf Gesellen, vier Holzhauer und ein Bauleiter, die dieses Denkmal gebaut haben, innerhalb von vier Monaten im Wesentlichen. Wir kennen auch ihre Namen. Es waren vier Holzhauer aus dem Dorf Hirschbergen, das hier unterhalb des Sees liegt, etwa 6 Kilometer von hier. Und es waren Johann Saumer, Franz Stini, Franz Saumer und Josef Schröder. Und der Bauleiter hieß Adolf Palitschek, das war mein Urgroßonkel. Und diese fünf haben nach dem Plan des Baumeisters Heinrich Ritter von Ferstel dieses Denkmal gebaut. Es war nicht leicht. Allein dieser Absatz war ein einziges Stück, ein Granitblock, der unmittelbar an dieser Stelle stand. Das zweite, größte, war der zweite Teil, diese einzelnen Steine. Die wurden transportiert auf Holzrollen, man hat Bäume benutzt und diese Holzrollen, auf diesen Holzrollen die Granitblöcke hierher transportiert. Das hat 16 Tage allein gedauert, wie wir es genau wissen. Warum wissen wir es genau? Weil der letzte dieser Bauleute, die gelebt haben, der Franz Saumer, 1936 noch einmal hier hochgekommen ist und sich erinnert hat, wie er 60 Jahre vorher mit seinen Freunden und Kameraden dieses Denkmal errichtet hat. Und er hat jedes Jahr, wenn er hergekommen ist, die Buchstaben, die sie eingeritzt haben an einer anderen Stelle, ausgemeißelt haben in den Felsen, schwarz gemalt, immer wenn einer seiner Kameraden gestorben war. Seine Zeichen sind noch weiß geblieben. Pro krajinu je nesmírně důležitá, když je spojena s nějakým básníkem. Když se nějaký básník, jedno jestli veršem nebo prózou, stane mýtem pro tu krajinu. To znamená, když tam lidé chodí nejenom kvůli té krajině samotné, ale i kvůli autorovi mýtickému, mýtizovanému, který je tam přítomen. Takže pokud ta nejjižnější Šumava je spojená právě s mýtem tohoto básníka a pokud je tam zpřítomňován různými pomníky a deskami, já si myslím, že to je skvělé. Už 7 měsíců po smrti Adalberta Štiftra byla na jeho rodném domě odhalena pamětní deska. Pak následoval obelisk nad Plešným jezerem, pomník v Linci a ve Vídni a v říjnu roku 1906 byl konečně slavnostně odhalen pomník i v Horní Plané. Pro celý kraj to byla velká událost. V čele kilometr dlouhého průvodu šli členové předsednictva slavnosti, starostové z okolních vesnic, vzácní hosté, družičky, alegorické vozy, krojované skupiny.
Té velké slávy se zúčastnilo na svou dobu nevídaných 6 000 návštěvníků z celého okolí. Pronášely se projevy, fotografovalo se. Pomník stojí na krásné vyhlídce poutního místa Dobrá voda ve Štiftrově parku. První expozice Adalberta Štiftra byla otevřena v rámci Šumavského muzea v Horní Plané, které bylo v roce 1945 ovšem zrušeno. Díky iniciativě tehdejšího ředitele muzea v Českém Krumlově Jana Huleše a historika doktora Huga Rokity byly v roce 1956 zahájeny přípravy na zřízení Štiftrova památníku v jeho rodném domě. Téhož roku doktor Rokita navázal kontakty s Institutem Adalberta Štiftra v Linci. Restaurování a rekonstrukce objektu trvala bezmála 4 roky. V den 155. výročí Štiftrova narození 23. října 1960 byl památník slavnostně odhalen. Po roce 1989 začalo jeho postupné rozšiřování a vylepšování. V roce 1993 byla otevřena nová stálá expozice s názvem Adalbert Štiftr a rodný kraj, která byla v roce 2005 ke 200. výročí Štiftrova narození rozšířena. Der Verein, der nun schon über 60 Jahre existiert, hat sich den Namen Stifter nicht zuletzt deshalb gegeben, weil ein Stifter ein Autor der Versöhnung und der Verständigung war. In seinen großen Romanen sieht man, dass immer Tschechen und Deutsche sehr gut zusammenwirken. Und das war auch das Programm unseres Vereins. Wir haben uns schon nach 1968, als der Prager Frühling niedergeschlagen wurde, intensiv für tschechische Exilanten in Westdeutschland eingesetzt. Und seit der Samtenen Revolution, seit 1989, sind wir intensiv am deutsch-tschechischen Kulturaustausch beteiligt. Es gibt eigentlich keine negativen Reaktionen auf unsere Tätigkeit in Deutschland, aber wir haben immer wieder das Problem, dass es ein verbreitetes Vorurteil gibt gegenüber den Vertriebenen. Und man muss wissen, dass der Stifterverein auch von vertriebenen Deutschen aus der Tschechoslowakei gegründet worden ist. Und sehr lange standen alle Vertriebenen unter dem Pauschalverdacht, eine rechtslastige, neonazistische Politik zu betreiben. Und oft hat man nicht gesehen, dass gerade wir im Kulturbereich genau das Gegenteil gemacht haben, dass wir uns intensiv für die tschechische Literatur, für die tschechische Kultur und eben auch für Kontakte zwischen deutschen und tschechischen Kulturschaffenden eingesetzt haben. Die heute zu Ende gegangene Konferenz hier in Hluboká ist ein gutes Beispiel für die Ausführungen von Herrn Becher. Wir sprechen auf diesen Tagungen durchaus auch strittige Themen an, wie etwa die Vertreibung der Deutschen nach dem Zweiten Weltkrieg, aber auch Themen wie der Prager Aufstand, das Protektorat Böhmen und Mähren und vieles mehr. Zu den weiteren Aktivitäten, die der Adalbert Štiftr Verein, dessen Stelle ich im Moment innehabe, gehören Ausstellungen. Ich möchte da vor allen Dingen eine nennen, in Böhmen und Mähren geboren. Das ist eine Ausstellung, ein Publikationsprojekt, das Persönlichkeiten aus dem deutschsprachigen Kultur- und Sprachgebiet präsentiert. Darunter sind natürlich auch Adalbert Štiftr oder auch Gustav Mahler, auch Ferdinand Porsche. Es handelt sich nicht nur um Schriftsteller und es handelt sich nicht nur um unstrittige Persönlichkeiten, aber es ist wichtig, darauf hinzuweisen, dass diese berühmten Persönlichkeiten ihre Wurzeln in Böhmen und Mähren haben und dass es bis heute viele Gedenkstätten, auch Museen gibt, die auf diesen Bezug auch hinweisen. Das Stifterinstitut ist 1950 gegründet worden, zu einer Zeit, wo man eigentlich, müsste man meinen, andere Sorgen gehabt hat. Linz war noch in der Besatzungszone aufgeteilt zwischen einer russischen und einer amerikanischen
Und trotzdem hat man sich entschieden, Adalbert Stifter sozusagen ein lebendiges Gedächtnis zu stiften. Das Institut war anfangs noch sehr klein und auch räumlich noch untergebracht im Oberösterreichischen Landesmuseum. Einige Jahre später hat es ein eigenes Statut bekommen und konnte in das Wohn- und Sterbehaus Stifters hier an der Donaulände übersiedeln. Und 1993 ist es gelungen, das gesamte Haus zu renovieren und seiner Bestimmung der Literatur und Sprache Oberösterreichs mit dem Zentrum Adalbert Stifter zu widmen. Seit damals gibt es auch einen regelmäßigen Veranstaltungsbetrieb. Es gibt ein Literaturarchiv, ein Literaturmuseum in der Wohnung Adalbert Stifters. Es gibt Ausstellungen zur Gegenwartsliteratur und auch immer wieder natürlich zu Adalbert Stifter. Es gibt eine Sprachforschung hier im Haus, ein biografisches Archiv. Es werden Bücher publiziert, sodass hier die gesamte literaturwissenschaftliche Welt sozusagen im Kleinen abgebildet ist und über allem und mit allem Adalbert Stifter. Je trochu zvláštní věc, že podle Stifterova románu Vitiko se nazývá Vitikobund. My dnes už víme, že sudetoněmecké společenství není jednotné, že v něm je řada různých názorových proudů, ten proud křesťansko-demokratický a sociálně demokratický. No a právě podle románu Vitiko se nazývá Vitikobund, což je ten proud nejostřeji nacionalistický. Jak by se na to Stifter díval, nevím. Jásot a nadšení, s nímž sudetoněmecké obyvatelstvo přijalo naše oddíly, byly doslova nepopsatelné. Naše kolony obklopovaly davy. Se slzami v očích nás vítalo německé obyvatelstvo šumavských výsek a městeček. Ulice vyzdobeny říšskými vlajkami, nápisy a květinami. Těmito a jinými podobnými dojímavými slovy líčila německá propaganda vstup Wehrmachtu na zabraná území československého pohraničí v říjnu 1938. Kam se poděla ona mámivá hesla, teorie o nadrase, o tisícileté třetí říši a sny o novém životním prostoru na východě? Rozplynula se v dýmu hořících měst a vesnic. V roce 1948 část odsunutých nebo vyhnaných silně nacionalistických sudetských Němců založila spolek Vitikobund, který svůj název odvozuje od románu Vítek Vitiko. Podle jejich výkladu je hrdina románu německý rytíř, který přišel z bavorského Pasova do Čech a zde založil rod Vítkovců. Obstojí tento výklad a názory Vitikobundu v dnešní době, kdy se hledají cesty ke vzájemnému porozumění? Der Vitikobund ist eine der drei Gesinnungsgemeinschaften, Organisationen der Sudetendeutschen. Aus unserer Sicht gibt es keine aktive Zusammenarbeit mit dem Vitikobund. Der Adalbert Stifter Verein ist ja auch keine politisch-historische Institution und wird auch nicht dezidiert Stellung nehmen zu Aktivitäten des Vitikobundes. Aber auf der anderen Seite ist es uns schon wichtig, auch im Sinne Adalbert Stifters für die Völkerverständigung zu wirken. Und da ist die ein oder andere Aktivität des Vitikobundes aus meiner Sicht zumindest nicht dazu angetan. Wir sehen und hören immer wieder Äußerungen, die von Seiten des Vitikobundes in die Öffentlichkeit getragen werden. Aber ich bin fest davon überzeugt, dass er seinen Einfluss längst verloren hat. Der Vitikobund hatte vor 1989 wirklich einen starken Einfluss innerhalb der sudetendeutschen Landsmannschaft. Aber seit die Grenze offen ist, seit die Einrichtungen über die Grenze nach Prag, nach Budweis, nach Reichenberg und Karlsbad gehen können, hat sich sofort gezeigt, wer wirklich an Kontakten interessiert ist und wer dazu fähig ist. Und da ist der Vitikobund ganz schnell zurückgefallen. Od roku 1990 se regionální muzeum v Českém Krumlově zabývá systematickým sběrem knih Adalberta Stiftera. Jsou to různá první vydání, starší i novější vydání jeho děl, ale taky četné studie o jeho životě a díle. Zhruba 1100 svazků čítá tato knihovna a je svým druhem největší v České republice.
Součástí této knihovny jsou i překlady děl Adalberta Stiftera do různých světových jazyků. V současné době jich známe 26 a jsou mezi nimi zastoupeny nejenom prakticky všechny evropské jazyky, ale například i některé exotičtější. Ku příkladu bych mohl zde ukázat překlady románu Vítek do japonštiny anebo překlady do korejštiny. Známé jsou i překlady do hebrejského jazyka. Tím se Adalbert Stifter zcela určitě odlišuje od jiných autorů, které bychom mohli označit za regionální spisovatele. Adalbert Stifter bezesporu patří svým významem do kontextu evropské nebo i světové literatury. Jenom historie je jedinou, největší a nejmoudřejší, ale bohužel velmi často opomíjenou učitelkou lidských věcí. Tato historie je ale jen souhrnným bezbarvým obrazem o něch lidských dějin. Jenomže v nich historici vypustili lásku a zaznamenali krveprolití. Než právě mohutný zlatý proud lásky, který průběhem tisíciletí dotekl přes srdce našich matek, nevěst, otců, sourozenců a přátel k nám, tvoří pravidlo, které opomenutím nebylo zaznamenáno. Jeho opak, nenávist, tvoří výjimku, která byla zapsána v tisícerých knihách. Die jungen Autoren haben natürlich einen anderen Stil als Stifter zu seiner Zeit geschrieben hat. Stifter ist ein Autor des frühen 19. Jahrhunderts und die Autoren schreiben heute anders. Viele haben kürzere Sätze, sie haben eine andere Metaphorik und die Autoren reagieren natürlich auch auf die neuen Medien, die wir heute haben und die Stifter natürlich nicht hatte. Aber das ist ja eine Angelegenheit, die für alle Autoren der früheren Zeit gilt. Stifter wird eigentlich immer dann gelesen, wenn man sich ein bisschen mehr Zeit gönnen kann, wenn man sich intensiver mit Figuren und Persönlichkeiten auseinandersetzen kann, die in dieser Gegend eine Rolle gespielt haben. Und für die jungen Autoren ist vor allem die Auseinandersetzung mit dem Stil, mit der Schreibweise von Stifter immer wieder eine große Herausforderung. Spisovatel Adalbert Stifter je ve školních výukových programech zařazen do německy píšících autorů. V té skupině je spousta autorů, jako je Rilke, Mayring, Kafka, ale Adalbertu Stifterovi se asi moc prostoru v současné době nevěnuje. U nás je to trochu jinak, protože my jsme v Českém Krumlově, což je nedaleko od Horní Plané, tak my o Adalbertu Stifterovi asi učíme trošku více než na jiných školách. Bohužel ale musím říct, že studenti asi si moc přímou cestu k Adalbertu Stifterovi nikdy nenašli, připadá jim asi na dnešní dobu málo akční. Ale já sama, když jsem ho četla několikrát, protože když jsem ho četla poprvé, tak jsem měla možná podobný pocit jako studenti, ale když jsem byla trošku starší a tu knížku jsem otevřela jakoukoliv Adalberta Stiftera, tak jsem byla šokovaná tím, jak je to krásný. Překvapilo mě, jak na mě působí popis přírody, jak na mě působí klid, harmonie, která není v příbězích, ale která je ve formě, v jazyce a v tom, jak popisuje prostředí, ve kterém se ty příběhy odehrávají. Die erste Begegnung mit Stifter war nicht ganz freiwillig. Wir mussten ihn in der Schule lesen, so wie viele Generationen vor uns und nach uns.
und man hat sich nicht von Anfang an damit anfreunden können. Mittlerweile ist Stifter sowas wie ein Lebensbegleiter geworden. Ich beschäftige mich sehr mit seinen Briefen für die Herausgabe der historisch-kritischen Ausgabe. Das ist dann wieder ein ganz anderer Stifter, ein Mann mit Geldnöten, ein Mann, der sich seine Ehe schöner schreibt, als sie vermutlich gewesen ist. Auch ein Mann mit vielen Sorgen, die er irgendwie versucht, durch die Literatur zu bewältigen. Und auch ein ganz banaler Mensch, der sein Geld verspekuliert oder ständig in Nöten ist, der übers Essen viel berichtet, über seine Schulinspektionen. Das heißt, Stifter ist sowas geworden wie ein Dauergast in meinem Leben. Und das ist eigentlich sehr schön, sich mit ihm immer wieder zu beschäftigen und in seinen Texten immer wieder ganz andere Dinge zu entdecken. Tu se rozkládají široké lesní hřbety a svažují se líbezně, zatmívajíce se černou modří do údolí, kde stříbřitě probleskuje Vltava. V tomto pohledu je nevýslovně mnoho milého i tklivého. Chtěl jsem v díle svém vykreslit hlubší a bohatší život, než by se obyčejně jevil.